Míra Svoboda v zápase v Mladé Boleslavi zapsal letošní druhou nulu. Míro, jaké to bylo utkání? A těžké, ale hráli jsme zase dobře. Ale bylo to samozřejmě, každý zápas 1-0 je těžký, kor venku. Ale my jsme rádi, že jsme ho zvládli a je to důležité pro nás jako do té sezony vědět, že dovedeme vyhrát 1-0 a jedeme dál. Vrátily se ti vzpomínky na utkání předkola, kde jsi tady zapisoval první nulu tehdy v sezóně? No, ani ne, mi se to spíš daří, jako dlouhodobě si myslím, že jsem tady mám dobrou tu bilanci. Jezdím sem rád, je to tady světlý zimák, docela pěkný, takže dobré zázemí, já jsem tady spokojený, takže spíš takhle než na ten minulý zápas. Plzeň si připsala čtvrtou výhru za 3 body v řadě, po čtvrté si byl ty v brance. Nastupuje se potom do toho zápasu člověku lehčeji, když to 3x předtím vyšlo? Jo, tak to určitě, tak jako to 100%, to je jasné. Je potřeba krotit euforii, nebo to zvládnete bez krocení euforie? Já nevím, jestli tady někdy euforie vůbec byla, takže my pracujeme furt stejně, ať se prohrávalo, vyhrávalo. Myslím si, že tak to bylo i předtím, vždycky, když byl Martin Sraka na střídačce nějakým způsobem, takže pracujeme furt dál a uvidíme, co z toho vypadne. My samozřejmě chválíme tebe za vychytanou nulu, pochválíš ty obranu a obranou hru hráčů před sebou? Jo, my teď hrajeme opravdu jako výborně a myslím, že nám pomohl jako návrat Honzy Pískáčka do sestavy, protože ty jeho zkušenosti v oslabení nebo v těch důležitých momentech jsou opravdu znát a máme tu obranu teďka kvalitně složenou a jde to vidět samozřejmě, to je zasloužíme si pochvalu úplně všichni. Poslední otázka míří na, jestli zmíníš nějaký zákrok, kdy dneska jsi si řekl OK, teď už to vychytám z nulou. Aha, to ne, protože teď jsme dostali gól v Hradci, taky 5 minut do konce, ne, myslím. Takže ne. Já jsem rád, že letos je to druhá nula, protože loni jsem se tím docela trápil a nešlo to a letos je to o to veselější. Jako. Míro, obrovská gratulace a díky za rozhovor. Děkuji.